Ahoj, víš to, že všechny mé recepty najdeš v mé knížce Šumavská houbička v kuchyni. Tato kuchařka ti naučí nejenom skvěle vařit z hůb, ale také celoročně houbařit. Ahoj, zdravím všechny načené houbaře a houbařky. Vítejte opět na mém kanále Šumavská houbička. Dnes bych vás ráda vzala na houbolov té nejchutnější houby vůbec. Ráda bych vám dneska ukázala smrže. A to v celé jejich kráse. No a protože smržuje hned několik druhů, pojďme si dneska ukázat ty druhy, na které narazíte pravděpodobně nejčastěji. Tak jdeme na to. Jak vidíte, já tady sedím u okrasného záhonu u sebe doma. Má to svůj důvod. Ráda bych vám poradila, než vyrazíte do lesa na smrže, určitě ovládněte svoji zahrádku a mrkněte se zvláště na místa, kde máte loňskou mulčovací kůru anebo dřevní štěpku, protože právě z ní můžou vyrůst velice chutné smrže koromilné. Mně tady vyrostly dva kousky, ale co tak vydám na sociálních sítích, tak ta úroda může být mnohem, mnohem bohatší. Je fakt, že díky tomu zbarvení ty smrže krásně splývají s tou kůrou. Takže i já jsem tyto kousky málem přehlídla. A to by byla velká škoda, protože jsou to smrže jedlé a velmi chutné. A co mě teda fakt baví na tom nejvíc, tak vlastně to, že to může dát na talíř, je super, ale vlastně, že to člověku vyroste takhle u baráku, to je úplná pecka. Takže fakt oblídněte svoje záhonky, kdo bude mít štěstí, tak může objevit takovéhle krásné poklady. Tak, a já už jsem se přesunula do lesa, jak jste si jistě všimli, a jdem si ukázat další druh smrže, na který můžete narazit. Je to smrž obecný. Řekla bych za mě nejkrásnější druh smrže, je to můj největší oblíbenec, protože mi tak nějak nejvíce na talíři chutná, ale to je samozřejmě můj osobní názor. Někdo může mít ty oblíbence úplně někde jinde. Každopádně, tohoto medově zbarveného smrže. Můžete najít v lisnatých lesích, můžete na něj narazit podél lesních cest, u různých vodních toků, v parku nebo třeba na zahradě. Má zkrátka rád lisnaté stromy. Ale i když to zní, že se dá najít poměrně jednoduše, není tomu tak. Já osobně. Těch míst na tyto druhy smrže nemám moc. O jedno místo jsem letos přišla z důvodu nějaké lidské činnosti, takže mě to velmi mrzí. A minulý rok jsem tady na tom místečku našla, um, řekla bych tak, pět, sedm kousků, úplně už nevím přesně. Těchto krásných smržů letos o tři týdny dřív jsem tady našla zatím jednoho. Jsem moc zvědavá, jestli tady ještě nějaké kousky letos dorostou, já doufám, a nebo jestli to zůstane jenom o tomto jednom. Každopádně, když jsem nakousla to počasí, máme o tři týdny dřív než minulý rok a už tady je první kousek. To počasí je letos neuvěřitelně zblázněný, je neuvěřitelně teplý, takže pokud máte nějaké lokality na smrže, určitě tam vyrážejte už teď, protože všechno je posunutý, takže se mohlo snadno stát, že byste mohli tu vlnu smržovou promeškat a to by byla velká škoda. Tak, poslední kochačka na tohoto krasavce a já beru svůj houbařský nožík a odříznu si ho. Podívejte se. Trošku mě fakt mrzí, že zatím je to jenom o tom jednom kousku, ale já pevně doufám, že toto místo ještě něco, něco urodí. Fakt jsou to moje nejoblíbenější smržáci, takže fakt si přeju samozřejmě i další kousky. Jinak ráda bych řekla i to, že na tomto místě před zhruba týdnem a půl vyrůstaly kačenky české. A minulý rok jsem tady našla kromě těchto medově zbarvených smržů také smrže polovolného. Což je, řekla bych, asi nejméně chutný smrž. Je to smrž, který je jako jediný, se odlišuje tím, že má spodek kloboučku na volno a nemá ho přirostlý k noze. Díky čemu se dost často začátečníkům plete s kačenkou českou. Každopádně tenhle smrž polovolný je uváděn jako w zacniejsi druh. Tedy, měl by zůstávat v přírodě a neměl by se sbírat. Já jsem si pár v minulosti vzala. Opravdu chuťově to není žádný zázrak, takže když už ho najdete, tak určitě ho nechte vlasat. Fakt to nemá smysl. Ale chtěla jsem tím říct, že když třeba nazíte právě na toho smrže polovolného, tak třeba u něj může v jiný čas vyrůstat jiný druh smrže. Takže ty lokality prostě stále prohlížejte v různých časech a uvidíte, co vám tam vyroste a nevyroste. Takže na tomto místě v podstatě rostou tři druhy skvělých jarních hub, což jako... Je super, je super. Na jednom místě se dají najít v různých časech v různé druhy houbiček. Samozřejmě, kdybych nepřišla sem před tím týdnem a půl, tak bych nevěděla, že tady kačenky rostou. A taky bych třeba minulý rok sem přišla, přišla pozdě a vůbec bych nevěděla, že tady nějaké smrže obecné a smrže polovolné rostou. Chci vám tím říct, že lov smržů je v podstatě hodně o štěstí, hodně o tom, že do toho lesa vyrážíte často a musíte mít prostě fakt skvělý načasování, musí vám přát počasí. Smrži obecnému bývá podobný i smrž šedočerný. Má velice podobný tvar a v dospělosti jsou si tyto dva smrži velice podobný, takže pro mnohé houbaře v praxi to může být celá nerozeznatelná houba. Smrž šedočerný bývá v mládí zbarvený více do šedo Černa, jak napovídá ten název. A zase opět je to velice chutný druh smržet. Díky té své barvě se mu přezdívá smrž makový. A já jsem měla minulý rok možnost si ho prohlédnout a držet ho v ruce. Byl to krásný zážitek. A musím říct, že tady na Šumavě jsem ho ještě nikdy nenašla, takže možná na mě čeká letos taky nějaký ten další kousek tohoto krásného druhu. No a zase je to chutný smrž, je to smrž, který. Mu se daří pod listnatými stromy, zejména má rád topoly a jasany, takže zkuste prolézat takové lesy, kde tyto stromy rostou. Daří se mu ale také v různých křovinách, světlých hájích, podél vodních toků. Říkám, zkuste pátrat, člověk nikdy neví, kde na tohoto krasovce může narazit. Tak jo, já jsem se přesunula na další svoji oblíbenou smrživou lokalitu. A jak se si jistě všimli, je to místo, kde Každoročně je um, uskladněný, řekla bych, nějaké to pokácené dřevo. Je to místo u lesní cesty a je tady spousta dřeva, spousta kůry a takovéto místa mají rádi smrži z okruhu smrže vysokého. Do tohoto okruhu patří i ten smrž koromilný, kterého jsem si pozbírala už na začátku videa. Jsou to smrži, které jsou takový tmavě zbarvený, mají ty hlavičky takový do špičata a vyrůstají právě ze zbytků dřeva kůry dřevní štěpky a tak dále. Já toto místečko mám velice ráda, navštěvuji ho každoročně a každoročně na mě čeká pár kousků skvělých lesních smržů. Tak, jenom tak zběžně už tady na mě nějaký ty kloboučky svítí. Myslím si, že tady dnes pozbírám poměrně hezkou úrodu. Tak si to pojďme ukázat pěkně zblízka. Mám tady jenom na tomto plácku zhruba nějakých 11-12 smržů, pokud dobře koukám. Takže jsem opravdu nadšená a myslím si, že nějaké nové receptíky určitě budou. Ale to už předbíhám, jdem se podívat na ty smrže. Tak pojďte se mnou počítat. Tady máme jednoho, druhého, třetího, čtvrtýho, pátého, šestýho, sedmého, osmého. 9., 10., 11. A teď přemýšlím, jestli mi ještě nějaký ušel. A nebo ne. Každopádně vidíte, že opravdu na jednom metru to může být poměrně pěkně obrostlé. Takže já si beru nožík a jdu si je postupně pozbírat. Tak, tady vám dám takovou menší srovnávačku dnešních druhů smržů, které jsem měla šanci e, najít. První byl smrž koromilný z mojí zahrádky, potom jsem si došla pro tohoto smrže obecného a nakonec jsem si ulovila tohoto smrže zřejmě vysokého, nebo řekněme z okruhu smrže vysokého. E, ráda bych vám řekla, že to určování smržů v podstatě na tom úplně nezáleží. Všechny smrže, které najdete, jsou jedlé. A všechny smrže jsou chutné. Takovou výjimkou je ten smrž polovolný, který je v podstatě chráněný, je to vzácnější smrž a je to i smrž, který je nejméně chutný. Takže to je taková výjimka smrže, na kterým si příliš nepochutnáte a v podstatě byste ho z hlediska ochrany měli nechat v lese. Jinak nemáte šanci se žádným smržem otrávit, pokud si je dobře tepelně doma zpracujete, tak si opravdu velice pochutnáte. Smrže jsou houby dobře poznatelné podle toho, že klobouček toho, nebo spodní okraj toho kloboučku je vždy přirostlý k nožičce. Pokud bych smrže rozřízla, tak všichni smrži jsou uvnitř dutí. Taková malá výjimka je ten smrž polovolný, který má ten klobouček přirostlý až zhruba od poloviny výšky toho kloboučku a zbytek je na volno. Smrže jsou opravdu delikátní houbičky, jsou vysoce ceněné, v těch nejlepších restauracích se z nich dělají skvělé pokrmy, jsou draze vykupované, patří opravdu mezi nejdráž vykupované tržní Hobby. I proto je o ně docela velký boj. Ty lokality se střeží. No, co s nimi dělám já? Já, pokud najdu více smržů, tak si je nasuším. To znamená, že je podélně přeříznu, vymyji a potom nasuším. Tato houba tím sušením získává větší aroma, takže to je super, ale popravdě se přiznám, že mnohem raději je i hned pracuji. Vařím z nich smetanové omáčky, kombinuju je s jarními bylinkami, chřestem dost často je přidávám do polévek i na topinky. Opravdu čím jednodušší úprava, tím větší chuťový zážitek. A nebojte se, pokud máte strach, že si s tím smržem nebudete umět v kuchyni poradit, tak určitě si pořijte moji houbovou kuchařku Šumavská houbička v kuchyni. Tato knížka vás naučí nejenom ty smrže sbírat a rozpoznávat, ale také z nich vařit skvělá a jednoduchá jídla. Takže takový malý tip. No a zamrazovat bych je asi úplně nedoporučovala, spíš opravdu nasušit, abyste zvýraznili to aroma, která je u těchto hub opravdu výrazné a lákavé. Pokud máte strach, že si smrže zaměníte za jiné houby, tak nejvíce nebezpečný je jedovatý ucháč obecný. Je to houba, která rovněž vyrůstá na jaře a v podobných biotopech jako ti smrži, kteří vyrůstají pod jehličnatými stromy na různých těch skládkách dřeva. Tak i tam se může objevit ucháč obecný. On nejčastěji vyrůstá pod borovicemi, má rád takové písčité půdy a je to houba, která v podstatě opravdu je uváděná jako jedovatá, i když dříve byl ucháč sbíraný, dokonce to šlo o tržní houbu, ale způsoboval otravy, takže ze seznamu tržních hub byl vyřazen a dnes je opravdu uváděn jako nejedlý a přímo jedovatý druh houby. E, ucháče poznáte tak, že když ho rozříznete, tak on vevnitř není úplně přímo dutý, má tam spíš takové duté komůrky. E, je to taková houba, která trošku připomíná mozek, je takovej Opravdu ta hlavička je mozkovitě sprohýbaná, je různě laločnatá. Je to houba, která je výrazně kaštanově hnědá. Barvou se úplně neblíží žádnému ze smržů, takže řekla bych, že je poměrně dobře snadno nakoukatelný. Další houbou, kterou můžete si splést, je podstatě ucháč obrovský, tam je to ale v pohodě, protože je to jedlá houba. Pokud to dostatečně tepelně upravíte, tak si na něm můžete i pochutnat. Já jsem bohužel ucháče obrovského ještě nenašla, takže doufám a přeji si, že se mi brzo poštěstí a budu vám ho moc ukázat. Smrži je podobná i kačenka česká, což je jedlá houba, ale vyrůstá o něco dříve než smrži. Ovšem, když končí a smrži začínají, tak se vám může poštěstit, že najdete nějakou tu starou kačenku vedle třeba mladého smrže. Kačenky vyrůstají v hodně podobném biotopu jako smrži. Například mám lokalitu, kde vyrůstá nejdříve kačenka česká, poté tam vyrůstá smrž obecní a dokonce i smrš polovolný, takže opravdu ty houby se můžou na těch místech setkávat a můžou tam v těch různých časových horizontech vyrůstat všichni. Zase nakoukejte, kačenka česká je houba, která má klobouček náprstkovitý, je to houba, která má spodní okraj toho kloboučku na volno, houba je to dutá nebo vatovitě vycpaná. Všechno jsem vám už tak nějak ukazovala v těch dřívějších videích, takže to tam můžete nakoukat. Tak jo, já jsem se dneska už usadila. Jak jinak, než na Kládu dneska. Uh, jsem tady opravdu v krásném prostředí, ani se mi nechce jít domů, ale čas mi vypršel, houby zdá se taky. Nazbírala jsem poměrně slušné množství. Popravdě ani jsem to nečekala, že by se mi až taky dařilo, takže mám opravdu velkou radost a taky mám radost, že jsem vám mohla ukázat různé druhy smržů, že jsem vás mohla vpravit do toho smržového světa, který může být pro lajka trošku matoucí z hlediska toho určitě a tak dále. Takže doufám, že jste se to všechno pěkně přehladně ukázali, řekli a že už teď konce nebudete bát do toho lesa vyjít a taky si nějakého toho smrže najít a sebrat. Já vám samozřejmě budu držet všechny své pěstí a palce, aby se vám dařilo a abyste měli taky možnost ochutnat tuto gurmánskou vlahutku. Dneska už bych se s vámi chtěla rozloučit. Určitě mě podpořte nějakým srdíčkem, lajkem, komentářem, odběrem kanálu nebo třeba nákupem mého merče. Tím vším mě podpoříte a já budu moc točit další krásná videa. Mějte se moc hezky, užívejte jaro, sbírejte houby, no a já se zase někdy ozvu. Tak ahoj.